Dobrá rada do života. Občas si přičichněte ke svému zubnímu kartáčku. Když smrdí, tak ho vyhoďte. Úplná socka, která nechce kupovat kartáček nový, by si ho měla aspoň vyčistit a vydezinfikovat. Protože to, co smrdí, jsou kolonie bakterií. A to v puse samozřejmě nechcete. Tak teď to nejdůležitější. Lego. Za pár stovek můžete sehnat 2 prdelní helmičky a 1 brnění. V tom druhém trošku dražším setu je brnění podobné. Vlastně helmy jsou stejné, akorát, že tyhle ty hadi na té přilbičce nejsou červené, ale oranžové a ten týpek má to brnění jiný. Lego Nexonites udělali něco podobného. Tam vzali tohleto brnění a přidali tomu tady takový výstupky, že vypadají jako drsnic ty válečníci. Nicméně prohledával jsem to a nejlevnější set, ve kterým je tohleto nový brnění, je za 600, nebo za 690, 700. Takže bych tam zase nechal prostě x tisíc, a to jsem fakt jako nechtěl, takže jsem si koupil krabičku za 300. Druhá rada do života. Pokud kupuješ něco, co budeš používat hodně dlouho, udělej si důkladný průzkum, aby člověk jako nekoupil zajíce v pytli. Nech si poradit od lidí, kteří jsou nezaujatý a nejlépe tomu trochu rozumí. Ujasni si priority a podle nich se rozhoduj. Přeci jako je lepší být trochu nespokojen, než se pořád rozčilovat nad tím, co nefunguje nebo co nefunguje jak má. Takhle jsem se rozhodoval při koupi foťáků a jediný, co fakt jako nemá, je 4K a myslím si, že to stejně není úplně 100% potřeba. Tak teď foťákům. Jsem velice nadšený, že Sony vydalo nový full frame Sony Alpha 9. Díky jeho nástupu zlevnili předchozí řadu A7. A7S2 i R2 jsou teďka o nějakých 13 000 levnější. Je to taková technologická vychytávka. Je to vlastně první mirrorless foťák, který nemá mechanickou závěrku, což znamená, že tam jakoby před tím čipem nic takhle nelítá, když fotí, ale je tam prostě jenom něco elektronického, který vlastně nevydává žádný zvuky. Takže když člověk fotí svatby nebo nějaký jako diskrétní události, tak není slyšet, že fotí. Jo. A navíc člověk ještě díky tomu, jak udělali ten čip, který je teďka nějaký jako super nový, nějak víc čipů za sebou. Když člověk fotí, tak tam není jakoby zatmění, když to načítá tu fotku do toho procesoru. Takže furt člověk vidí a může furt fotit a nemá tam žádný výpadky. Jo. Třeba když má člověk zrcadlovku, tak to zrcadlo tam lítá. A když teda vyfotíš, nazvihne se zrcátko, tak nevidíš hledáčku. A to v ten moment prostě člověk nevidí, jo, ten zlomek vteřiny. Tohle teďka vychytali, jo, takže já nevím za kolik, co to bude stát, 120 nebo kolik, tak profesionální foťák pro focení sportu a diskrétních eventů bude mít naprosto tichou závěrku. Co to umí ještě 4K video, podobně jako u 6500, že vezmu celý čip, který má těch 6000x4000, což je 6K jako video, a převzorkuju to do 4K videa, takže je mnohem jakoby detailnější, kvalitnější než pouze jakoby z čipu sundaný 4K video. GH5 má podobnou funkci, nicméně GH5 je úplně jiný foťák s jinými rozměry čipů, jinými funkcemi ještě dál. Jejich ostření funguje jinak.
Prostě to nemá smysl srovnávat. Nicméně GH5 je o polovinu levnější. Takže pokud to chce člověk opravdu na video, tak si myslím, že GH5 bude lepší. Na základě toho Canon vydal tiskovou zprávu, že do svých 5D Mark IV budou dávat C-Log. Krok k něčemu, k čemu se neodhodlali hodně dlouhou dobu. A myslím si, že to je odpověď na tu A9 od Sony, protože Canon teďka nebude asi vydávat žádný full frame, minimálně do podzimu ne, teda co si myslím já. Pokud nevydají full frame bez zrcadlovku, která bude umět 4K video a ještě k tomu třeba s tím C-Logem, aby mohli opravdu jakoby mít model, který bude jedna vedle druhýho s tím Sony, tak nebudou prodávat. Protože v těch nižších zrcadlovkách nebo foťácích nemají 4K, Sony má. I když se třeba přehřívají, tak Sony má. I Panasonic vlastně, všichni mají, akorát Canon ne. Canon se právě bojí toho, že by neprodávali ty super drahé kamery, profi, že jo? Ale já myslím, že jo, že by si jakoby ty zákazníci zvykli na to, co mají v těch levnějších a pak třeba, když by měli větší produkci, jak spíš se obrátili k nim. To asi nemá smysl řešit. Třetí rada do života. Jdeš-li větrat, ujistí se, že venku není větší smrad než vevnitř. Včera jsem se docela nachytal. Nevím co, ale v kopci asi někdo pálil pneumatiky, nebo byla inverze a z kanálu se vypařovalo něco, nevím. To dělá závěrka. 20 snímků za vteřinu.